Ahoj, dneska pro vás mám zajímavý telefon ze střední třídy. Oppo Reno 12 Pro 5G. Aktuálně se tenhle telefon prodává za nějakých 13 600 korun necelých v jedné jediné paměťové variantě, která kombinuje 12 GB RAM a 512 GB úložiště. Nicméně při uvedení na trh ještě třeba začátkem září stál ten telefon skoro 15 000 korun. A v nabídce jsou dvě varianty. Tadle, testovaná černá, a potom taková stříbrná s nádechem do fialova. A nejde jenom o to, že se ty telefony liší barvou. Oni se docela výrazně liší i zpracováním zad. Ta černá varianta sází na jednolitý povrch, který připomíná sklo, ale je z plastu, stejně jako u té stříbrné verze. Nicméně tady dole je lesklý proužek s logem výrobce a zbytek zad je matný, s takovou jemnou texturou, která není úplně tak klouzavá jako ten lesklý spodek a nezůstávají na ní otisky prstů. Bohužel, ta stříbrná varianta je lesklá a hladká kompletně. I za těch 13,5 tisíce se mi ten telefon zdá docela drahý na to, jak působí v ruce. Ne, že by to bylo vyloženě špatně, ale prostě nemáte dojem, že držíte v ruce telefon za 13 600, natož za 15 000, jak stále ještě před několika tím málo dny. Rám je plastový, je to na něm vidět, má takovou úplně obyčejnou lesklou povrchovou úpravu, takže klouže. Na druhou stranu má docela výrazné plochy, takže se dá ten telefon aspoň za co chytit. Zadní plast je velice povedený, opravdu zdařilé připomíná sklo, ale jde jenom o plast. Je to škoda, že takovýhle telefon musí sázet na celoplastovou konstrukci. A ta snaha ušetřit je tu bohužel docela cítit. Prostě nemáte dojem, že byste drželi v ruce něco aspoň trošku prémiového. To je velká škoda. Co ale musím ocenit, tak je to, že ten telefon není takový ten typický oblázek. Na rámu jsou jasné plochy, přední sklo a ta záda jsou zaoblená trošku výrazně jen po těch delších stranách, takže ten telefon je za co chytit, docela dobře se drží, ale je prostě a jen takový obyčejný. Je tu zvýšené krytí IP65, což je taková jako zvláštní hodnota. No ale ten telefon je kompletně prachutěsný, ale odolnost vůči vodě je taková slabší. To znamená, když s ním moknete, je to asi v pohodě, rozhodně nepotápět. Co musím ještě zmínit, tak je fototechnika, která je v takovém samostatném ostrůvku a z téhle struktury potom ještě dál vystupují tři čočky foťáků. To znamená, že telefon se při položení na stůl docela nehezky houpe. Konstrukce, materiály a celkový vjem z toho telefonu není vyloženě špatný, to nemůžu říct. Jen jsem prostě asi čekal od čtvrtého největšího výrobce mobilních telefonů v téhle cenové kategorii něco trošku jinačího. Takže za konstrukci dávám Oppo 7 z 10. Výrobce použil 6,7 palcový AMOLED, který má Full HD plus rozlišení, 120 Hz obnovovací frekvenci a taky podporu HDR 10+. U těch 120 Hz bohužel nejde o LTPO panel, takže tu vlastně skáče 60, 90 a 120 Hz. V základu je zapnutá automatika, která vlastně přehazuje tyhle tři frekvence, případně si můžete vynutit fixních 60, nebo je tu potom režim, kdy můžete jednotlivým aplikacím vynutit jejich vlastní obnovovací frekvenci. To znamená, že hrám typicky dáte 120 a nějakým aplikacím, kde prostě opravdu není potřeba tu frekvenci tahat nějak vysoko, dáte fixních 60. Co mě překvapilo, tak barevné ladění. Jsou tu čtyři barevné prostory, dva základní a dva profesionální. Proměřil jsem všechny, ty hodnoty jsou docela vysoké, ty odchylky jsou fakt daleko od toho, jak by měl vypadat telefon za necelých 14 000 korun. Nicméně, pokud zvolíte nastavení film, tak to velmi dobře kryje prostor DCI-P3 a má barevné odchylky, které jsou, myslím, akceptovatelné pro tuhle cenovou kategorii. Takže si můžu doporučit, nastavte tenhle telefon do režimu film. Změřil jsem pochopitelně taky maximální jas, ten není v tom statickém režimu přes celý displej nějak zvlášť vysoký, ale absolutně vás to nebude omezovat, pokud jde o čtení na přímém sluníčku nebo při pohledu z boku a tak dále. Tohle je úplně v pohodě. Displej samozřejmě umí omezit produkci modrého světla předtím, než půjdete spát, i tu tmavý režim. Co mě velice zarazilo, tak tu není always on.
ani žádný základní, prostě nic, což je velká škoda. Za displej 8 z 10. Software je asi největší bolístka tohoto telefonu. Je tu Android 14 s nástavbou ColorOS. Výrobce slibuje 3 roky updateů, 4 roky bezpečnostních záplat, což je za mě asi jako dobrá hodnota, pokud jde o takhle drahý telefon. Jasně, jsou to výrobci, kteří umí nabídnout delší podporu, ale tohle je za mě jako v pohodě. S čím ale nejsem úplně v pohodě, je, že telefon za necelých 14 000 korun je plný softwarového balastu, který je od začátku neuvěřitelně otravný, straší s notifikacemi a nedávám pokoj. Takže co jde, to smažete, co nejde, to zakážete. Je tu druhý obchod s aplikacemi, který je úplně k ničemu. Jsou tu duplicitní aplikace od OPA. Je tu velký tlak na umělou inteligenci. Ve finále jsou použitelné z té Oppo AI asi dvě věci. Chytrá guma, která umí vymazat objekty z fotografií, což upřímně umí Google a umí to spoustu dalších fotoeditorů a nemusíte se kvůli tomu registrovat u firmy Oppo a zakládat si jejich vlastní účet. A druhá věc je jakýsi generátor obrázků, s tím, že prostě vyberete svoji fotku a můžete si nechat vygenerovat svůj avatar v saku nebo jako tanečnice, nebo něco podobného. Taková roztomilá hříčka, kterou dneska umí kdekdo, bohužel. Znovu vykoupeno tím, že musíte udělat účet u firmy Oppo a tím se přihlásit. To je celé hlavní využití umělé inteligence u tohoto telefonu. Takže to heslo, že je to AI telefon, je možná až moc odvážné. Ta AI tu je, ale ta už je dneska jako všude a postavit na to marketing. Ten software je rychlý, stabilní. Já jsem si za celou dobu testování neměl v tomhle ohledu žádný problém. Ale telefon za 14 000 korun má uživatele rozmazlovat. A když někdo prostě udělá software, takže je skoro až protiuživatelský a nedává uživateli prostě tu lásku a péči a spíš ho otravuje, tak to si myslím, že je špatně. Takhle nemá vypadat software v telefonu za 14 000 korun. Určitě ne. Za software 5 z 10. A to vůbec nezmiňuju to barevné ladění, které mně osobně se třeba vůbec nelíbí, ale je to otázka vkusu. Pokud se stají s tou pestrobarevnou grafikou, která je za mě trošku dekonzistentní, v pohodě, pak prosím, ale ten balast. Použitý procesor MediaTek Dimensity 7300 Energy nemá takovou energii, jak by se možná mohlo zdát. V této cenové kategorii jde spíš o lehký nadprůměr, možná průměr. A ty výsledky v Antutu asi mluví za vše. Tohle je telefon, který je v pohodě na běžnou denní agendu, na nějakou lehkou práci s multimédií, na občasné hraní. Ale pokud hledáte jako výkonný telefon, takový švýcarský nožík, tak tady úplně nepochodíte. Jednoduše můžete i při běžné práci narazit na limity, kdy se ten telefon začne zadýchávat. To znamená, že běžní uživatelé jsou v pohodě, ti náročnější se možná budou s nedostatkem toho procesorového výkonu potýkat. Na druhou stranu je tu 12 GB RAM, což je myslím si velmi dobrá porce, a velké 512 GB úložiště, které navíc můžete rozšířit microSD kartou. Čímž se ale připravíte o možnost mít telefonu dvě SIMky. Takže můžete mít buď dvě SIM, nebo SIM a paměťovou kartu. E-SIMku tenhle telefon bohužel nepodporuje. Ten telefon si pochopitelně poradí s 5G, umí Wi-Fi 6, Bluetooth 5.4, NFCčko, je tu i infraport třeba na ovládání televize a taky kompletní navigace GPS, GLONASS, Beidou, Galileo. Co víc chtít. Stereové práčky hrají docela pěkně, hlasitě, mohly by mít trošičku hlubší projev, malinko větší prostor, ale za mě jako úplně v pohodě. Líbí se mi optická čtečka otisku prstů, ta je v displeji, znovu velice rychlá, spolehlivá, stejně tak spolehlivě funguje 2D sken obličeje skrze selfie kameru. Tohle úplně bez problémů. Za hardware dávám 6 z 10. Přece jen ten slabší procesor u takto drahého telefonu není úplně dobrá kombinace. V telefonu najdete baterku s kapacitou 5000 mAh, což znamená úplně v pohodě, ten telefon vydrží 2 dny aktivního používání.
A tomu samozřejmě odpovídají i naměřené časy testů, které provádím u každého recenzovaného telefonu. Drátově si tento telefon poradí s výkonem až 80 W. Bohužel, nabíječka není v balení a ani se u nás nedá oficiálně koupit. Nicméně Oppo patří pod BBK Electronic, to znamená, že jim je vlastní super VOOC standard, takže si můžete podívat, jestli nenajdete nabíječku Realme nebo nenajdete nabíječku OnePlus, která podporuje právě super VOOC, takže můžete sahnout třeba po 80W nabíječce OnePlus a ta by měla s tímto telefon fungovat úplně naplno. Samozřejmě ten telefon si rozumí s power delivery, takže můžete sáhnout po klasickém 30W adaptéru a bude to fungovat úplně stejně, jenom prostě nevyužijete ten maximální možný nabíjecí výkon. Škoda, že i přes ta plastová záda tady není cívka bezdrátového nabíjení, takže s tímhle bohužel nepochodíte. Za baterku dávám 6 z 10. A to je z této bezplatné části všechno. Pokud chcete vidět celou recenzi a dozvědět se, jak telefon fotí a jaké je mé celkové hodnocení, tak se podívejte buď na Patreon, nebo se staňte členy na mém YouTube kanálu. Děkuju. U fototechniky sází Oppo na trojici foťáků. A ta výsledná kvalita fotek je taková střídavě oblačná. Za tuhle cenu tomu telefonu chybí výkon, takhle nemá být vyřešený software v telefonu za necelých 14 000 korun. Thank you.